je pan Pokorný. Tak je tady úvodní rozkok. Bell je u míče, František Rilich Pols trošku sklidnil hru, vyčkává, protože Ústí nad Labem získalo nových 14 vteřin. Tiny Kos! Pemba Outreho a ještě tady dvě vteřinky bude mít Nymburk. Je tu střela, je tu buzzer! Peter Jakuba Tůmy na závěr, první 10 minut do střelu dal. Co teď? Co vy myslí? Sukmajo Maton udělal fintu na Delvona Johnsona, Maton se rozběhl až ke koši. Bylo ledovou bloku a dali gól a Labem vede rozdílem dvou bodů Tiny Kos a tohle bude Maverika Rovena střela a tak uvidíme, co to udělá s tímto zápasem. Burkvere 78-76 a toto je ztráta, Chris Martin trojává na 78-7. Není se na co šetřit. O vítězi prvního duelu rozhodne prodloužení. Chris Martin dá Maverick Roven. Tak, ale Tuma ho získal zpátky. Spíš tak tohle. Snad nenakrest. Tohle situací rozhodně nepočítal ani jeden z trenérů. 88-83. Tiny Kos dává trojku. A pozor, uvidíme. Teď musí opravdu jít Ústí do rychlé tříbodové střely. Oh, tepil. On to ve finále.